Já jsem vám přivezla, pánové, to, co jsem upekla společně s vašimi fanoušky. A to je cena očka v kategorii klip roku 2013. My vás zdravíme, všechny diváky televize Očko, moc vám děkujeme za cenu, která je v tuhle chvíli ještě tajná. Ale už se to vlastně ví, je to očko za klip roku, tak my to předáme Karkisovi, který vlastně ten klip dělal. A děkujem všem fanouškům a hlavně jsem se před chvílí dozvěděl, že vám fanoušci z Kolína taky chtějí něco vzkázat. Takže teďka dobře poslouchejte. 3, 2, 1, teď!